expertů. Nejen pro experty. V tomto podzimním semestru jsem ráda, že vás opět přišlo tolik a je mi velkou ctí, že tady dnes mezi námi mohu uvítat člověka, který vám bude přednášet edtechové téma, což je zase další oblast, kterou se snažíme na KISKu rozvíjet, a doufám, že se tady najdou mezi vámi ti, které tohle téma bude zajímat velmi. Naším milým hostem je dnes pan doktor Vojtěch Rybka z Ústavu pro studium totalitních režimů, který by s vámi rád tady dnes strávil hodinu a půl nad jednak přednáškou, která se bude týkat aplikace, kterou vyvíjejí na ústavu v rámci jednoho velkého projektu, a vlastně nad tématem, které můžeme obecně nazvat historickou gramotností. Jsme tady zase u těch gramotností, kterých v rámci KISKu vlastně máme také spoustu, o nich se bavíme, které zkoumáme, tak já doufám, že i tady ta dnešní přednáška vám zase rozšíří obzory a možná vám zase ukáže třeba nějaký profesní směr, kterým byste se mohli v rámci svého dalšího žití vydat. Tak přeji vám pěknou přednášku, doufám, že budete aktivní, protože dnes ta aktivita asi od vás bude i žádoucí, žádaná, a užijte si to. Předávám slovo panu doktorovi. Dobré odpoledne, děkuji za milé uvítání. Já bych představil program, v rámci kterého budou různé části s různou mírou vašeho zapojení. A nejprve bych něco rád řekl o nás a jak jsme se vlastně k té aplikaci dostali, co jsou nějaké základní principy naší práce. A potom bychom se pustili do té aplikace samotné. A protože tady naštěstí vidím hodně notebooků a doufám, že v těch notebookcích máte námi podporovaný Chrome, webový prohlížeč, tak bych vás požádal, abyste si aplikaci zkusili. Navedu vás a po skupinách, ne po jednotlivcích, byste sami otestovali, jak ten teoretický aparát a ta naše přesvědčení, které já představím nejprve, se spojují s těmi technologiemi a pak tady s konkrétním cvičením. A na konci, pokud nám vyzbyde čas, tak bych se věnoval trochu takovému nahlédnutí do naší kuchyně. Tu aplikaci hodně testujeme. Není to pilotáž úplně, je to něco jako test of concept. To znamená, zkoušíme při vývoji toho produktu postupovat kroky, které obsahují silnou zpětnou vazbu nebo silný důraz na zpětnou vazbu z terénu. To znamená, za 3-4 týdny nás čeká další vlna testování. Zrovna dopoledne jsem přijel zprostřed příprav toho testování a zkusím se zamyslet nad tím, jaké nám to testování dává výsledky, a popíšu taky ten poměrně z mého pohledu robustní rámec toho testování. A možná k tomu testování ještě jednu větu. Jeden kolega ze Slovenska aplikaci viděl asi před půl rokem a ptal se, jestli je ještě na něco jiného, než na získávání dat z těch testování, protože to považuje vůbec za nejcennější v téhle fázi vývoje. Tak já doufám, že vás přesvědčím, že je. Nicméně ta data jsou pro nás velice důležitá a hodně nám napoví nejenom o naší aplikaci, ale taky o žácích, učitelích a způsobech jejich práce a přemýšlení a co by s tím šlo dělat. Takže dole vidíte spoustu různých organizací, které se na tom podílejí. Já je jenom rychle vyjmenuji. Je to opravdu široká skupina, takže máme trochu problémy s tím to uřídit a koordinovat. Ten projekt aktuálně probíhá s podporou Technologické agentury České republiky. Je to aplikovaná věda. A Ústav pro soudobé dějiny, Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy, Židovské muzeum v Praze, Matematicko-fyzikální fakulta, České vysoké učení technické, Elektrotechnická fakulta, konkrétně katedra počítačů,
a nakladatelství Fraus mají různé role, ale nakonec ta celá koordinace a jaksi hlavní impuls vzešel od nás. My jsme oddělení vzdělávání Ústavu pro studium totalitních režimů. A na začátek úplně ze široka. A moderní dějiny se neučí. Slyšeli jste někdo někdy, četli jste někdo někdy v posledním roce nebo v poslední době takovéhle přesvědčení z médií? A nebo máte sami takovou zkušenost, že se moderní dějiny neučí? Kýváte? Může třeba někdo říct něco úplně konkrétního? Četl jsem před 3 týdny, že se moderní dějiny neučí. Možná jste zaznamenali v souvislosti s těmi 8. výročími jako zvýšený zájem o výuku moderních dějin a takový průzkum, anketu, kde se ptali žáků, co jim říkají jednotlivá 8. výročí. Všimli jste si toho někdo? Bylo to zejména o prázdninách, ale stále se k tomu média vrací. Nevadí, ale tohle přesvědčení v médiích panuje a vlastně i v širší společnosti všechny naše průzkumy, rešerše tohle ukazují, setkáváme se s tím hrozně často. Na všech úrovních počínaje vedoucími představiteli ministerstva školství a konče rodiči. A my se snažíme trochu empiricky, třeba s kolegy z Ostravy nebo s jinými kolegy z Prahy, ať už jsou to sociologové nebo třeba didaktici dějepisu, zjistit, jak to v tom terénu vlastně je, a docházíme v posledních 5-6 letech k tomu, že tohle je nějaký mýtus, který se hodně traduje a nedostanou se tam učitelé, po roce 45 to nestihnou, nebo ještě možná častěji učitelé se bojí učit o nedávné minulosti, buď protože sami strávili 70. a 80. léta jako učitelé a teď se k tomu nechtějí příliš vracet, nebo protože se bojí nějaké kontroverze. Zdá se, že proto nějaké dobré empirické důkazy neexistují. Když se zeptáte novináře nebo třeba náměstka ministra školství, proč si to myslí, tak nejčastější odkaz je buď to, že se to říká, anebo moje děti se neučily. A odkaz na moje děti je jedna zkušenost. Když se podíváme na nějaké reprezentativnější výzkumy, tak se ukazuje, že se třeba 20. století nebo druhé polovině 20. století věnuje 25 hodin, prostě skoro třetina, někdy polovina roku, někdy celý rok ve školách. Ale myslím, že tahle otázka odvádí od hlavních problémů. Problémů, které rozumní učitelé a odborníci vidí v té výuce. Je to taková vějíčka, která se objevuje v každém článku, nebo téměř v každém článku v novinách, ale vlastně nemá smysl. Co z našeho hlediska má smysl, jsou jiné otázky. Tedy ne jestli, zda se učí, ale jak se učí a proč se učí. A možná byste se zeptali, nebo vás napadlo, že mi tam chybí ta otázka, co. Ale ona z toho, proč by měla vyplývat. Vlastně sada našich odpovědí na to, co je teď největší problém výuky soudobých dějin, je vtělená, nebo snažíme si ji vtělit do té aplikace. A můžeme si je pak jmenovat třeba jednotlivě. A možná jeden z těch největších a zásadních je nějaká nejenom pro dějepis sdílená představa o tom, co vlastně je vzdělání, a v čem má spočívat a jaká je role žáků, učitelů a podobně. A ta naše odpověď, která nesouvisí jenom s aktuálním didaktickou diskuzí, ale také třeba s rolí moderních technologií,
v životě malých lidí, tak spočívá v tom, že ta role vypravěče a vševěda, který předává nějaká moudra, která vyčte z nějakých expertních textů, nebo na která přijde nějak sám, tak přestává platit. Prostě nefunguje to. A nejen, že to není efektivní, ale vlastně to trochu představu o tom, co by měl vlastně žák třeba ve svém dospělém životě dělat pro to, aby se dál vzdělával, aby se nějak orientoval ve světě, tak to trochu kazí. Je trochu absurdní klást tady od tohohle pultíku a s mikrofonem důraz na to, že na nějaké znalosti, na tom, čemu říkáme historická gramotnost, se nutně musí žák podílet. A to výrazně, aktivně. Tak tady mluvím, říkám nějaké moudro, které si dokonce možná někdo zapisuje, ale pokusím se tohleto vzít spíš jako úvod k tomu, abychom se podívali, jak si třeba trošku představujeme, jak by to mohlo fungovat a jak to někde u dobrých učitelů už funguje. Naše oddělení se doposavat věnuje hodně práci s učiteli a jsme přesvědčeni o tom, že chodit do školy je sice důležité, ale že to je taková sváteční záležitost, která na tu výuku má minimální dopad. Pokud někdo z vás někdy učil, nebo máte ještě čerstvé vzpomínky třeba ze střední školy, tak je to trochu, to bych to i přirovnal k takové situaci, jako přijel k nám cirkus. Někdo zajímavý, poutavý vystoupí jednou, většinou se tomu nevěnuje ani předem, ani posléze žádná zvláštní pozornost, nějak se s tím nepracuje a je to takové trochu plácnutí do vody. Samozřejmě to může mít motivační funkci a rozhodně nemyslím, že by třeba pamětníci vůbec neměli chodit do hodin, ale pokud se s tím nějak aktivně nepracuje a není to součástí té výuky, ale nějakým vstupem zvenku, pouze vstupem zvenku, tak to nemá příliš velké účinky. Snažíme se působit jako metodické centrum pro učitele, ale konec konců i pro vysoké školy. Třeba už se spolupracujeme tady s historickým ústavem, respektive historii jako oborem na Masarykově univerzitě, ale řadou dalších míst, kam jezdíme hostovsky přednášet, anebo spolu pořádáme nějaké akce. Zrovna minulý týden pořádali historici takovou letní školu. Nebyl jste náhodou v Daňkovicích někdo? Nebyl, to je dobře. Sice tam kolegové představovali něco jiného, ale přesto. A vyvíjíme různé vzdělávací pomůcky, nástroje, aplikace a část těch jiných naleznete, já tady nechám případně letáky, nebo je můžu nechat kolovat na našich některých webových stránkách. A posouváme se, protože pracujeme tímto směrem už 10 let, posouváme se postupně také k tomu, abychom něco jako historickou gramotnost prosazovali nejen ve škole, ale i mezi širší veřejností. Takže teď třeba zrovna včera jsme připravovali program, který pořádáme teď už třetí rok ve spolupráci s Korzo Národní na Národní třídě 17. listopadu. A i tam se snažíme namísto toho vyložit, co se tam stalo, tak nějakým přístupným způsobem vtáhnout ty zájemce do děje a trochu jim dát nahlédnout a zkusit třeba analýzu nějakých mediálních reprezentací 17. listopadu. Naše otázka není, co se stalo 17. listopadu, ale jak se tvořila představa o tom, co se stalo 17. listopadu, co tam třeba hrálo velkou roli, jak je 17. listopad zobrazován v populární kultuře a co to znamená, jak to souvisí třeba s dneškem nebo s 90. lety.
Takový možná nejlépe vysvětlitelný projekt, protože je do určité míry vizitkou naší práce do zahraničí, se jmenuje Socialism Realized. A pokud máte chuť, tak si klidně na svých notebookcích tenhle projekt najděte a vyzkoušejte. Je to opět způsob, jakým do architektury, my tomu vzletně občas říkáme neviditelný design, ale do architektury nějaké aplikace přímo vtělit principy. Takže uživatel si musí vybrat. Není to tak, že je tam nějaké vyhledávání a napíšu tam klíčové slovo, které mě zajímá, ale musí aktivně vybrat nějakou perspektivu, ze které v katalogu, ze které na tu poválečnou historii Československa, ale taky říkáme, že to je způsob, jak nahlédnout vůbec do fungování komunistických režimů nebo komunistického bloku a jeho každodenního života, musí si zkrátka vybrat perspektivu. Perspektiva ideologie, osobního příběhu, represe nebo paměti. A ta perspektiva, kterou se dívá, mu pomůže třídit nějaké základní materiály a velmi podstatné je, že ty materiály, ať už je to hraný film, malý klip, teda krátký klip z hraného filmu, fotografie, umělecké dílo nebo třeba textový dokument, tak tenhle materiál je vždy opatřen množstvím otázek, třemi, čtyřmi, které by uživatelé měli směřovat k tomu, aby se toho materiálu na ty otázky zeptal a položil si sám nějaké odpovědi. To znamená, chceme, aby uživatel vešel do nějakého dialogu s tím pramenem a byť mu poskytujeme nějaký komentář, řekněme i trochu odborný, tak neodpovídáme na ty otázky za něj. Perspektivy se můžou srovnávat. Druhý způsob toho členění je skrze nějaké klasičtější období komunistického Československa. A buď si uživatel sestaví tu cestu tímhle portálem sám, a nebo nabízíme několik modelových způsobů, jak ho nějak smysluplně procházet. Portál se používá nejenom pro výuku zahraničních studentů v Česku, třeba pravidelně tady zrovna na study abroad programech probíhajících na Masarykově univerzitě, ale také v zahraničí, zejména asi vlastně ve Spojených státech. Jak jsme se dostali k History Labu? Krátké shrnutí nějakých posunů a vývoje, našeho vývoje za těch 10 let. Zpočátku jsme velký důraz kladli na filmové reprezentace historie. Ty filmové reprezentace a vůbec takové naše přesvědčení, že hraný film je velmi dobrým materiálem, zdrojem a do určité míry může být i pramenem pro výuku dějepisu, a pokud se s ním zachází správně, pokud se nepouští spíš celý, ale pracuje se jenom s částí, pokud se mu pokládají otázky a podobně, tak platí i nadále. Nicméně větší důraz v posledních 6-7 letech klademe na prameny. A ty prameny, k těm nás vede právě to přesvědčení, že nějaká znalost, dovednost, to vzdělání by měl žák, dneska vy, spoluvytvářet, že by se na něm měl prostě aktivně podílet a právě práce s těmi prameny k tomu může dobře vést. A učitel by neměl vysvětlovat, ale měl by být jakýmsi moderátorem a měl by třeba ve spolupráci s naší aplikací poskytovat nějakou podporu a vytvářet situace, vzdělávací situace, které budou pro žáky podnětné a které někam nějakým řízeným způsobem a řízeným zejména ve smyslu bezpečí, řekněme, a promyšlenosti budou posouvat.
Historie lab samotný vznikl trochu jako reakce na velmi neuspokojivý stav učebnic. A můžete někdo zakřičet, jakou učebnici jste používali v dějepise? Jestli si to vzpomenete? Dobře, zkusíme takovéto hlášení školní. Kdo absolvoval dějepis, kde byla nějakým důležitým centrálním zdrojem té výuky učebnice? Můžete se přihlásit, prosím. Aha, jasně. A kdo absolvoval dějepis, kde ta učebnice vůbec nebyla nebo hrála maličkou roli? Aha, výborně. Tak to jste chodili na ne úplně typické školy, byť ty učebnice z mého z pohledu kolegů selhávají, jako nefungují moc dobře. A já řeknu za chviličku proč, tak jste spíš ze škol, kde to je neobvykle odkloněno od učebnic. Nevím, nakolik znáte, co to je školní vzdělávací program, protože už za ty léta mám trochu profesní deformaci, tak v té prezentaci dále bude pár zkratek, který možná nebude úplně dobře rozumět, ale zkusím vysvětlit. Školní vzdělávací program je něco, co směřuje výuku docela konkrétně ve škole. Je potřeba, aby každá škola to měla, mělo by to být dokonce veřejně přístupné a mělo by se to pohybovat v rámci, v nějakém prostoru, který vymezují rámcové vzdělávací programy. Ty školní vzdělávací programy vznikaly překotně před 15 lety zhruba nebo 13. A hodně často vznikly tak, že se přepsal obsah učebnice. A takže není vyloučeno, že ani ta šťastnější z mého pohledu část z vás, kteří tu učebnici a té učebnice nebyly tolik vystaveni, tak byla směřována nějakým programem, který byl napsán, tím kurikulem, které bylo napsáno na základě nějaké učebnice. Učebnice vytvářejí obecně takovou falešnou představu a v dějepise je to o ještě výraznější než v mnohých jiných předmětech, protože dějepis je prostě interpretativní předmět, humanitní, takovou falešnou představu, že je tam buď to lépe vystavěné a přesvědčivější, expertněji podložené, nebo méně takové vyprávění. A když se kouknete na tu učebnici, tak většina vyprávění, většina jeho obsahu, vlastně každé učebnice je právě nějaké vyprávění. Docela syntetický příběh, nějaký výsledek, takové jako zjednodušení toho, jak si představují světové a české, československé dějiny historici. A to si myslíme, že je špatně, protože to vypadá jako, že se udělá nějaká učebnice, která bude definitivní a odpoví nám na všechny otázky a jenom se to tak trochu zjednoduší pro žáky a to bychom hrozně neradi, aby byl nějaký zásadní vzkaz ze strany školy. A to, co v učebnicích českých v zásadě chybí nebo je hrozně upozaděno, je nějaká analytická kreativní práce. A asi jste se setkali v učebnicích s nějakými otázkami. A skoro ve všech učebnicích dnes už otázky jsou, ale oni jsou dost často hodně falešné. Ty otázky se ptají na to, co jsme si přečetli v předchozím odstavci a máte převyprávět nějaké vyprávění. Ne, že by to nebyl důležitý prvek, umět něco převyprávět, ale vlastně po vás nechtějí přemýšlení. A ty učebnice po vás taky nechtí přemýšlení ani jako celek. Opakem je něco, čemu říkáme historická gramotnost a zdá se nám, že jeden z problémů toho vševěda učitele a toho té prázdné nádoby žáka je v tom, že žákovi se zdá, že v dějepise něco správně a něco špatně a vlastně nic mezi tím. A
To je představa, která vede k tomu, že žáci strašně často se bojí toho, že udělají chybu. Já předpokládám, že jste tady všichni sebevědomí lidé a že vám chyba nevadí a že by neměla vadit a přesvědčíte nebo přesvědčili jste své učitele, že by vadit neměla, ale i naše dlouholetá zkušenost i s přímou prací ve školách, i s pozorováním, prostě ukazuje, že se žáci bojí vyjádřit nějaký svůj názor, případně ho pak korigovat nebo změnit, protože si nejsou jistí, jestli to není špatně. Práce s nějakou chybou v uvozovkách je jedním z důležitých prvků, které mohou skrze historii působit i na studenty pedagogických fakult, což taky děláme. A to, čím tomu čelíme, je, že se snažíme klást za sebe vlastně vždy nějaké zvládnutelné úkoly. Ta otázka, která je v té učebnici, je většinou veliká, obecná, zásadní a shrnující. A my jsme přesvědčeni o tom, že taková veliká, shrnující, zásadní otázka může přijít, dokonce má přijít, ale až na konci, po nějaké práci. Takže když pracujeme s příběhem bratří Mašínů, tak nás prostě nezajímá na začátku ani vprostřed, jestli si žáci myslí, že to byli vrazi nebo hrdinové. A vlastně nás to zajímá mnohem méně než ten proces, ve kterém si tu představu o tom, jak to bylo a případně je z Beaty Mašíny, žáci budují sami nebo s pomocí učitele. Inspirací pro Historolab je Historiana. Viděli jste někdo někdy Historian? Projekt takové celoevropské organizace, která se jmenuje Euroclio. A předpokládám, že možná aspoň někteří znáte Europeanu. Projekt Evropské unie. Znáte. Tak Historiana je napojená na Europeanu, využívá ty zdroje a je to trochu analogické prostředí pro práci s prameny, podobné jako děláme my a s kolegy z toho týmu, který Historianu tvoří, jsme v kontaktu a zrovna začátkem tohle měsíce jsme začali nějaký společný projekt na vylepšování Historiány a bylo vlastně zajímavé na takové zvláštní hromadné videokonferenci se všemi tvůrci toho budoucího grantu si vyjasňovat, v čem je rozdíl. Svým způsobem by se dalo říct, že to je naše konkurence, byť je celoevropská, mnohem větší a to, že vy jste ji neviděli, je jistě chyba, asi se v českých školách za stolik nepoužívá, ale to publikum, ke kterému se obrací, je zatím výrazně větší. Ale jsou tam vážné rozdíly, zatímco Historiana vyhledává a snaží se pracovat s těmi nejlepšími, nejkreativnějšími učiteli a nabízí jim naprosto otevřené prostředí, něco jako PowerPoint, ovšem výrazně sofistikovanější, usměrněnější, s výtečnými nástroji na práci, tak my klademe mnohem větší důraz na nějaký vstup kurátora, to je tvůrce cvičení, který je z našeho týmu a který jednotlivé kroky na rozdíl od Historiany definuje. Tam prostě pracuje učitel, který si sestavuje svoji lekci nebo něco širšího. Zatímco my minimálně zatím, byť zkoušíme s některými učiteli je zapojit víc jako tvůrce, tak jsme těmi tvůrci sami. Každé cvičení je rámováno klíčovou otázkou. Je to prostředí podobné třeba na první pohled nějakému programu se slajdy, takže pracujeme se slajdy a snažíme se tu práci rozčlenit, má to i nějaké jako hlubší didaktické důvody a
Vždy klademe tedy jednu otázku, nebo v současné době klademe jednu otázku, jak se postupně učíme. A nabízíme jeden nástroj k práci s tím pramenem a buď to jeden pramen nebo více pramenů. S čím vlastně pracujeme? Už se blížíme tomu, abyste něco konkrétnějšího viděli, ale začali jsme historickou fotografií a hrozně zajímavé během toho vývoje pro nás bylo, že jsme pracovali s řadou výtečných historiků, Matěj Spurný, Michal Franko, Tereza Vávrová a tak dále, ale ukázalo se, že ani tihle velmi vyspělí historici, často s výtečným vzděláním ze zahraničí, tak nemají tu práci s prameny dokonale zvládnutou, tak, aby nám nějak jednoduše mohli předat svoje know-how a půl, tři čtvrtě roku jsme diskutovali a vymýšleli, jak s tou fotografií vlastně pracovat, ještě než se vůbec začal programovat. Nakonec ty cvičení s fotografií se za chvilku vyzkoušíte. A pracujeme taky s uměleckými díly, obrazy a podobně, plakáty a textovými dokumenty. A asi si vzpomínáte, že s texty je čím dál tím větší potíž. Čtení dlouhých textů prostě není realistické na základní a střední škole. A my to na jednu stranu bereme tak, že je potřeba pracovat s tím, co už děti trochu umějí a získat je k tomu, aby byli stále na palubě, aby se neodpojili nejen v dějepise, ale i v jiných předmětech, aby jak se neodpadli, protože dějepis nemá být výchovou malých historiků, protože to bude maximálně jeden ve třídě, spíš méně, stejně tak jako literatura nemá být výchovou literárních kritiků nebo profesorů srovnávací literatury. Nicméně texty jsou prostě pro historii zásadní, takže my se snažíme skrze obraz, a pro který mají děti dnes zdaleka nejlepší, ať už se hýbe nebo je statický, zdaleka nejlepší předporozumění a jsou schopni k němu přistupovat kriticky, třeba protože jsou od raného věku vystaveni reklamám, takže vědí, že třeba všemu nemají úplně věřit a že je potřeba mít nějaký odstup a mají nějaké prostě předporozumění třeba manipulativním technikám. Tak textové dokumenty, zvukové nahrávky, to je věc, kterou připravujeme právě pro to nadcházející testování, mapy také, prostorové objekty, pomníky rovněž. Mluvil jsem o nástrojích, za chvíli si jenom část z nich, protože některé jsou nové, vyzkoušíte, a jejich omezené množství. A vůbec ta omezenost, ta zvládnutelnost je pro nás hrozně důležitá. Takže Socialism Realized dohromady obsahuje, jestli se nepletu, 38 objektů. A my říkáme, že zahraniční zájemce, zejména ten, který nemá zájem si číst knížky o komunistickém Československu, tak by měl docela dobrou představu a o tom, jak se žilo v komunistickém Československu, si být schopen vytvořit jenom s těmi 38 objekty. Podobně tak jsme přesvědčeni, když teďka uvažujeme i o papírové učebnici, že dějiny 20. století je potřeba, je nutné zvládnout třeba se 60-70 fotografiemi. A jaké ty fotografie jsou, to bude asi lepší, a které jsou třeba vhodné a které nevhodné, na co jsme vlastně přišli, tak to je asi lepší ukázat rovnou na nějakých obrázcích. A jenom pár poznámek k tomu, jak ta aplikace vypadá, ale ona by měla být natolik intuitivní, že není potřeba žádné veliké školení. My sice na začátku testování máme nějaký seminář s učiteli, ale to je spíš k tomu, abychom je motivovali a vysvětlili různé technikálie a podepsali smlouvy. Méně k tomu, abychom jim přesně vysvětlovali, jak aplikace funguje, byť v tom testovacím provozu je to omezené a zkrátka doufáme, že to brzy bude schopno být samonosné.
A objevují se tam nějaké prameny, ty jsou opatřeny pochopitelně citací, je tam nápověda, skrz kterou zjistím, jaký nástroj a jakým způsobem zrovna mohu používat. Mezi těmi slidy se pohybuji navigací, je tam nějaká instrukce, zadání a název cvičení. Takhle může vypadat jeden výsledek, takových výsledků máme spoustu. Pokud stihneme část testování, tak vám řeknu, kolik a jak jsme je získali a proč. Ale takovýhle vyplněných cvičení, tohle je jedna část vyplněného cvičení, máme přes 3000 a hrozně je to pro nás zásadní zdroj pro to porozumět, jak žáci vlastně přemýšlejí. A tohle je taková hodně vzorová, hustá, vzorový hustý výsledek, kdy teda práci žáci zaškrtávali nějaké prvky na fotografii a potom je popisovali. A není to jenom takový formální popis, který by se soustředil třeba jenom na ty fotografie těch vedoucích představitelů. A my se ale neptáme na jejich jména, myslím, že dokonce nejsou důležitá. V tom projektu Socialism Realized v zásadě žádné jméno nepadne. Je to tvrdě postaveno, ale ani Dubček není nějakým klíčem k porozumění komunistickému Československu. A ani když neznám Brežněva, tak to neznamená, že nemohu mít nějaký pojem a vlastně docela dobrý pojem o tom, jak se tady v komunistickém Československu žilo. Pardon. A tady pár dalších ukázek toho, jak vypadá takové vyplněné cvičení. A ta práce je různorodá a zdaleka ne vždy se podaří z žáku dostat nějaký dobrý výkon. Nicméně pointa toho testování je, že jsme si ověřili a to vlastně za docela přísných i jako vědeckých podmínek, že ta aplikace dobře funguje motivačně a dlouhodobě se zlepšuje a zlepšují dovednosti žáků, kteří často začínají s tím, že takovýmhle způsobem nějak analyticky třeba s textem nebo vlastně natož fotografií nikdy nepracovali. Vzpomenete si někdo na způsob, jakým se pracuje s fotografií v učebnici dějepisu nejčastěji? Z té předchozí fotografie bychom tam asi měli nějaké povídání o Leninovi a pak jeho fotku. A ta fotka portrétní Lenina nám toho mnoho neřekne. Nemá žádný nebo téměř žádný analytický potenciál. A nemůžeme se skrz tu fotografii, i když ji vezmeme opravdu vážně, nikam moc dostat. A tahle fotografie, která pochází z oslavy 1. máje, jestli se nepletu, z poličky v 80. letech, nám i tím, jak je vlastně bohatá, kolik je tam těch prvků, toho řekne hodně. A práce vždy začíná tím, že analyzujeme, a pak teprve interpretujeme, nebo dokonce na konci hodnotíme. A tak teď už se dostáváme k té práci. A jak jsme na tom, prosím, s časem? 50 minut, tak to je výborné. A já bych prosil, buď to žáci pracují za domácí úkol, docela potěšlivé bylo, že na úplně úvodním školení nebo semináři s učiteli před prvním testováním většina učitelů odmítla. Prostě v dějepise se úkoly nedávají, nikdo nám to samostatně nevypracuje a podobně. A ukázalo se, že
v každém jednotlivém případě žáci toho učitele překvapili a nejlepší samozřejmě bylo, když nepoužili to klíčové slovo domácí úkol, které je velmi neoblíbené v jiných předmětech a žáci se tomu prostě doma sami věnovali. A možná protože, nebo z části protože to je nějaká nová věc, ale i ti, kteří se tomu věnovali trochu systematičtěji v několika vlnách, tak vytrvali. Druhá možnost je, a tu si vyzkoušíme, a pracovat ve skupině. Ta práce ve skupině se nám osvědčuje nejlépe, protože učitelům se osvědčuje nejlépe, protože ten člověk, který tu aplikaci ovládá, tak je jenom členem skupiny, která se musí na způsobu, jakým se ty úkoly řeší, nějak dohodnout. A každý tam přináší, může přinášet a docela dobře to funguje, nějaké podněty vlastní a je potřeba to nějak vyjednat. Poslední možnost je, že vyplňuje učitel nebo nějaký žák s celou třídou. To je asi nejbližší tomu způsobu, na který jsou žáci zvyklí a zase tam není ten problém, že tady vidím hodně notebooků, ale notebooky v hodině dějepisu na střední nebo základní škole nejsou až tak obvyklé a učitelé nejsou zvyklí chodit do počítačové učebny a na mobilních telefonech ani tabletech to nefunguje. Je prostě potřeba, ani na Apple teda zatím, tak je potřeba mít PCčko, takže tamhle kolegyně s Applem má smůlu. je potřeba mít PCčko a Chrome, aby to fungovalo dobře. Můžu vás teďka požádat o to, abyste se ti, kteří ten počítač mají, tak přidali k těm, kteří ho nemají, abyste vytvořili skupinky minimálně o 3 lidech a maximálně o 5. Když vedle sebe sedí několik lidí s počítačem, tak bych prosil, jestli byste nebyli tak laskaví a ty nadbytečné nezaklapli, abychom se soustředili jenom na toho, kdo je nejlépe uprostřed a je v té skupině. Je někdo, kdo je úplně mimo počítač? Na tabletu to fungovat nebude. Nebo respektive bude, ale špatně. Tak, je někdo, kdo je mimo počítač? Vy jste, jasně. A tak můžu požádat třeba, já se omlouvám, že to takhle jako hodně řídím, jo? Ale jestli bych nemohl požádat kolegu, jestli by se nepřidal tam k dámám a nepomohl jim. Ještě někdo bez počítače? Tak, zdá se, že ne, výborně. Děkuju vám. Prosil bych, jestli byste nešli, neptal jsem se, jestli jste online, ale to trochu předpokládám, jestli byste nešli tady na jednoduše historielab.cz. To je taková velmi provizorní stránka, kde ta hraje vlastně téměř jedinou roli, mimo to, že asi po nás chce donor, abychom něco takového měli. V tuhle tu chvíli je nějakým rozcestníkem k cvičením, které jsou už otestované. Nemusí být rozhodně dokonalé, nemusí být rozhodně v nějaké konečné fázi vývoje. Nemalá část těch cvičení taky ještě modifikujeme a posíláme znova do testování. Nicméně tyhle cvičení jsou nějakým způsobem garantovanější než ta jiná. Dohromady jich máme už skoro 40, ale většina není zveřejněna.
Vidíte, že to nemá skoro žádnou strukturu, ale vzhledem k tomu, že některá ta cvičení jsou komplexní a vyžadují třeba 8 kroků, některé z nich náročné, vždy se chceme vejít do 45 minut, ale těch 45 minut za A nemáme a za B na poprvé to většinou je složitější. Tak bych prosil, jestli byste nevyzkoušeli některé z následujících cvičení. Prezident Masaryk na fotografii, Napalm Girl, korejské děti v české škole, anebo proměny obce vysoké. Můžete si vybrat cokoliv z toho. A zkusím zopakovat znovu. A prezident Masaryk na fotografii, a korejské děti v české škole, Napalm Girl, anebo proměny obce vysoké. A my máme nějakou hierarchii na ty cvičení, máme už opatřena experimentálně nějakými metadaty, vytváříme nějaký katalog, ale vzhledem k tomu, že zrovna tyhle ty prvky jsou spíš předmětem toho budoucího testování za 3 týdny, tak jsme to nezveřejňovali, snažíme se zveřejnit opravdu jenom to, co už prošlo nějakým sítem. A prosil bych, jestli byste se do těch cvičení nepustili. Já se zkusím tak jako zapojovat. Určitě na mě křičte, když bude nějaký problém, narazíte na něco, co nebudete schopni vyřešit. Ale tyhle ty cvičení by měly být do 15 minut. Jo, tak nemusíte se cítit pod tlakem. A vaši kolegové ze základních škol to zvládli zhruba za těch 15 minut a pustíme se do toho. Možná ještě tedy, komu by se nějak zásadně nedařilo, tak protože to křičení asi není úplně účinné, tak jestli byste přece jenom nemohli se zvednout nebo zvednout ruku, prostě mě nějak přivolat, abych pomohl. Dáme na to těch 15 minut. Už vás nebudu nijak dále rušit, jenom kdybyste došli na konec, což třeba v případě Masaryka se vám podaří asi výrazně rychleji, klidně se puste do dalšího, bohužel vás možná pak utnu v půlce. Kdo došel nakonec, to jsem zapomněl říct, pokud chcete ten výsledek sami vidět, aby vám přišel do mailu, tak tam vyplňte mail, pokud ne, tak ho nevyplňujte a jenom bych prosil, jestli byste u školy dali třeba Masarykova univerzita nebo FFMU.
Tak jsme asi v půlce času, ještě máme, řekněme, 7 minut. Můžete, pokud jste jedno to cvičení, kterým říkáme, že jsou jako relativně jednoduchá, tak udělali, tak se klidně pusťte do prohlížení, vyplňování i nějakého složitějšího. A vyberte si prostě už podle vlastní chuti.
Tak, blížíme se ke konci. Děkuji mnohokrát za aktivní práci. Dám minutu na dokončení případné. Samozřejmě můžete dokončit samostatně nebo doma. Ale už jste všichni stichli, tak asi budu pokračovat hned. A samozřejmě by bylo teďka nejlepší, kdybych byl schopen od vás sebrat nějakou zpětnou vazbu, ale klidně bezprostředně se zeptám na nějaké drobné či větší postřehy k tomu, jak jste pracovali. A předpokládám, že vám to přišlo asi často hodně banální, jako označovat, že je někde kůň nebo tak. Máte k tomu někdo z toho nějaký dojem o slovu hodně lidí najednou, tak ta pravděpodobnost, že se někdo přihlásí, je malá, ale tamhle kolegyně. Tak já vám dám mikrofon. Ne, dobře, tak máte slovo. To je výborná otázka a potýkáme se s ní. Jako není to tak, že bychom si to neuvědomovali. Nejdřív, nebo krátká odpověď, jednoduchá. Je nějaká etická a právní rovina, která nás nutí, protože je prostě dobrým zvykem v historiografii, ale taky je potřeba prostě uvádět zdroje z hlediska autorského zákona, tak nehodit toho člověka úplně do vody. My se hodně snažíme navést učitele k tomu, aby nezačali nějakým výkladem, aby vám tady nepovídali jako já dneska o aplikaci půl, tři čtvrtě hodiny a pak teprve něco bylo, aby neměli pocit, že je potřeba nejdřív vyložit, jak to všechno bylo, aby ty děti něco věděli a tam to mohli jako prokázat. Ale máme pocit a ty fotografie a další prameny se snažíme být hodně pečlivě a do toho nejužšího výběru projde třeba setina. Tak aby nějaký kontext historický, který je k tomu, aby ta interpretace byla aspoň trochu kvalitní, nutný, tak aby ten samotný pramen trochu podněcoval a případně, aby vytvořil chuť v žácích, aby si to dohledali na Wikipedii. Mluvil jsem něco z toho, jo? Ale ta složitější odpověď, která se chytá toho, jak říkáte, co žák ví, tak spočívá v tom, že jako rozumět historii a být schopen nějakým způsobem s historickými tématy nebo minulostními tématy pracovat aktivně, to znamená nejenom konzumovat, tak většinou nespočívá zdaleka jenom v tom, že umím říct, že tahle fotka je Lenina. To mě jako někdy dokonce ani moc nepomůže a může mě to uškodit. To jako možná zní hrozně kontroverzně, že mě nějaká znalost v nějakém klasickém slova smyslu může uškodit. Ale může mi to uškodit celkem jednoduše v tom, že se uspokojím tím, že dokážu poznat, že to je Lenin. Ale o tom, jak se žilo v 80. letech, to, že já poznám Lenina, jako nevypoví vůbec nic. A podobně tak jako je fajn, že člověk pozná Masaryka, ale na tom není klíčové ten Masaryk. Ani na tom není klíčové, byť nevím, jestli jste si všimli někdo, ale prostě ten Masaryk je na Bílé hoře. No, ale dokonce ani to, že vím, jak vypadá Bílá hora, Letohrádek, Hvězda, podle kterého se to dá poznat, není ani zdaleka všechno.
A ta interpretace, a to je třeba taková věc, kterou bych ani nenazýval chybou, tak může dobře pracovat jenom s tím, že ten obrázek dobře se analyzuje i bez těch vstupních znalostí. A ještě víc motivační pro toho žáka je, když třeba vidí někoho, kdo tady tu, řekněme, vstupní znalost nebo nějaké předporozumění má. A vidí, že ta interpretace na konci, protože otázka je, jak ta fotografie působí, která je jako závěrečná, co tím chtěl fotograf a Masaryk říct, tak ta se nedá zodpovědět na základě toho, že víte, jak vypadá Masaryk. A nějakým způsobem na ní odpovědět může i teda žák, který neví, že je to Masaryk, ale ten, kdo ví trošku něco o Masarykovi a ví něco trošku o Bílý hoře, a teď ne, kdy přesně se odehrála, ale že to je nějaké důležité, jako se odborně říká, místo paměti české. Nemyslím jenom tam na tom místě, ale jako mentálně v kulturní paměti české, tak to je věc, která hodně kvalitní interpretaci pomůže. No. A ještě nějaký postřeh jiný, nebo se třeba někomu něco nelíbilo. To bych se divil, kdyby tak nebylo. Mimo to, že jsem vás nutil používat Chrome a PCčka. No. Mm-hmm. Jasně, rozumím. A my pochopitelně chceme, aby součástí toho bezpečného prostředí je, že by tam nemělo být nic navíc a někdy tam může něco chybět. A většinou ta aplikace si představujeme, že je pro systematickou práci, že není jenom na jednou. A na to jedno použití se asi těžko dostaneme na úroveň nějakých mobilních aplikací velikých výrobců, kteří jsou prostě schopni udělat natolik intuitivní prostředí, že se neptá nikdo na nic, protože všichni vědí, co mají dělat. Ale protože prostě nejsme jak dobří, ale tím delším používáním ty nástroje by měly nějakým způsobem a prokazuje se, že se vylepšuje prostě schopnost a už to bariéra není. A ještě nějaký postřeh někoho? Chce se někdo vyjádřit? Pokud jste tam napsali mail, tak dostanete ten výsledek. To, na čem teďka hodně pracujeme, je, jakým způsobem zajistit nějakou efektivní komunikaci, aby nebylo potřeba přidávat někam nějaký link nebo LMS systém v zásadě. Tak, aby to bylo pohodlné pro učitele, který třeba chce hodnotit ty výsledky, chce mít nějak seřazené, chce, aby byl nejlépe automaticky upozorňován na nějaké velmi problematické výsledky a nebo na nějaké zase zřejmě výtečné, aby měl přehled, kolik na tom ty děti strávily času a tak podobně, zvlášť, když je to za domácí úkol. A já přejdu k tomu testování a uvidíme, kolik toho stihneme. To je část, na kterou sám jsem hrdý, protože jsem měl na starost, ale možná vás nenutně tak bude tak vzrušovat jako mě. A proč testujeme? Těch důvodů je několik. Jeden je úplně přízemní. My potřebujeme donorovi a taky tomu spolupracujícímu nakladatelství Faust, které je docela profilované jako to nakladatelství, které přichází na český trh s nějakými inovacemi a které zajímá právě zpětná vazba. Vy už jste neměli šanci zažít samozřejmě tu metodu Hejného, ale vidíte, jaké kontroverze metoda Hejného asi vzbuzuje. My potřebujeme nějaká data pro marketing. Potřebujeme říct, že to je úspěšné.
potřebujeme ukázat, že to žáky baví, že dosahují lepších výsledků a prohlubuje se jejich dovednost ve vytváření historické znalosti a v historických dovednostech. Tak to je taková méně hezká část, nebo méně jako altruistická a vědecká, ale zároveň nás strašně zajímá, jak žáci uvažují, jak učitelé učí, jakým způsobem by šlo třeba to, co teda, o čem jsme mluvili, jako o té historické gramotnosti ve školách posílit, jak daleko jsme třeba i na úrovni nějaké identifikace s těmi základními cíly té historické gramotnosti od současných učitelů. A teď jsem otevřel omylem zřejmě anglickou prezentaci a ne českou. A tak mě to promiňte, ale asi umíte dost anglicky, abyste to viděli i tak. A nemusím to překlikávat, já mám paralelně vedle sebe otevřenou anglickou. Dobře. A ten výzkumný design z dosavadních dvou testů byl různý. Měli jsme tam základní a střední školy, bylo tam v prvním várce 49 učitelů. Chtěli jsme udělat takové jako poměrně masivní testování. Těch 49 učitelů mělo se svými žáky udělat nejméně 5 plus 1 cvičení v hodině. Takže v roce 2016 na podzim, buď to takovým způsobem, že to nějak integrálně zařadili do své výuky, tak jak normálně probíhá, anebo jako nějakou, řekněme, aktivizační prvek na začátku hodiny nebo na konci hodiny, tak odučili 6 cvičení, 5 cvičení ve škole, buď to ve skupinách nebo u tabule, řekněme, jakoby. A v té druhé skupině bylo 14 učitelů. A těch výsledků, no, tady to nemám ještě celé doplněné, nicméně těch výsledků je veliká spousta. Mimo 2500 těch vyplněných cvičení v prvním případě a nějakých 400 v tom druhém případě jsme učitelům i žákům dávali nějaké dotazníky. Učitelé nemají rádi dotazníky, protože jsou bombardováni různými výkazy a těch dotazníků po nich chce každý spoustu. Ale nás hrozně zajímalo mimo jiné, a to je spíš z toho vědeckého hlediska, co to je vlastně za lidi. Jací jsou to učitelé a jak se těch 49, což těžko může být nějaký zásadně reprezentativní vzorek, jak se má těch 49 ke zbytku učitelů, jestli jsou to nějací úplně zvláštní, skvělí učitelé nebo učitelé vlastně docela normální. Takže jsme jim dávali takový profilový dotazník, byl dotazník ke každé jednotlivé hodině, pak jsme se ptali žáků, v pár jednoduchých otázkách, protože jsme předpokládali, že na to nejsou úplně zvědaví. A sbírali jsme uživatelská data o pohybu v té aplikaci, sbírali jsme samozřejmě ta vyplněná cvičení, což jako na jednu stranu je nejdůležitější zdroj, ale na druhou stranu je dost těžké jako udělat nějaký dobrý nástroj, jak se v tom vlastně vyznat. Jak ty obrázky jako strojově analyzovat vlastně je nemožné, takže tam bylo potřeba hodně zapojit lidi. Chodili jsme se dívat do hodin a to dost. Bylo to do určité míry nějaké podpůrné hledisko, měli jsme nějaký protokol pro záznam z té hodiny, ale nakonec myslím, že to byl jeden ze zásadních zdrojů i taky poučení toho týmu, protože historik z Ústavu pro soudobé dějiny prostě byl v hodině třikrát v životě, když tam něco vyprávěl a vlastně průběh takové hodiny, včetně i jako nějakých organizačních a technických daností, tak nezná. Jo, neví, co je vlastně třeba
jaký je ten organismus té školy a co se všechno může stát a jak to tam vypadá. A potom na konci velmi vydatným zdrojem byly fokusky, focus groups, kdy jsme rozdělili učitele na skupiny po 7. Sestavili jsme na základě toho dotazníku závěrečného profilového takový index, byl polotajný, protože se nám zdálo, že by to mohlo být pro ty učitele urážlivé, ale nějaký provizorní index něčeho jako progresivnost výuky. Jo, jako náklonnost a využívání nějakých inovativních metod. A pochopitelně jsme se neptali, protože už máme nějaké zkušenosti s dotazníkovými šetřeními a jinými typy výzkumu, tak pochopitelně jsme se neptali na nějaká klíčová slova. Jako máte rádi gramotnost historickou, máme velmi špatné zkušenosti ze spolupráce s Českou školní inspekcí, která bohužel je zároveň tím, kdo kontroluje a zároveň tím, kdo se třeba ptá v nějakém dotazníku a učitel vždycky pozná, pokud se používají ta klíčová slova jako ze závazných dokumentů třeba toho rámcového vzdělávacího programu, tak vždycky pozná, co je ta správná odpověď, která se po něm chce. A naprostá většina, přestože je to samozřejmě zcela anonymní a neprovazuje se to ani s těmi školami, říká školní inspekce, tak naprostá většina prostě odpoví to, co si myslí, že se po něm chce. Tak tady jsme se třeba ptali, dali jsme sadu fotografií a ptali jsme se, kterou by využili pro výuku tohohle tématu. A samozřejmě nejlepší by bylo se zeptat i proč, ale i z toho jsme, nebo jaký typ pramene, i z toho jsme se snažili něco poznat. Tak jsme rozdělili a pak jsme se intenzivně věnovali tomu průběhu a pak je prostě jednotlivým tématům s nimi na místě. A tyhle ty ohniskové rozhovory byly pro mě asi nejuspokojivější z hlediska jako spolutvůrce, protože tam občas docházelo k přímému vyjádření nebo nepřímému vyjádření toho, že ta aplikace něco udělá i s tím učitelem. A protože tam mám dvě ukázky, tady je hodně jsme se probíhali těmi vyplněnými cvičeními, ale protože jich je hrozně moc, tak to bylo prostě složité a neměli jsme veliký tým kodérů, který by to celé nějak zvládnul. Ale nebyl to úplně jedinečný výsledek. Dělali jste někdo toho Korejce? Jasně. A že Google Translate jsme asi někdy použili všichni, tak tady ho použil ten student ze základní školy. A mně se hrozně líbí, jakým způsobem jako provázal, tady jsou témata pochopitelně, nebo asi ti, kteří jste to zkoušeli, tak jsou témata, které pak navazují spíš na nějaké základy společenských věd nebo nějaké občanské kompetence, ale i v historiografii nebo v historické edukaci je podstatná nějaká empatie. Bývá to třeba zařazováno právě mezi jeden ze základních prvků té historické gramotnosti. Tak tedy poučeně se vžít, nejenom poznat, já jsem viděl kolegy, jak poznali teda jakoby přesně, kdy ta fotografie byla pořízená, což je samozřejmě dobrý postřeh. Máme tam prostě tamhle Stalina a vedle toho Gottwald evidentně ještě žije, nebo to nestihli ho přepásat páskou, zatímco Gottwald je mrtvý, teda zatímco Stalin je mrtvý. A máme tam nějaký text na tabuli, máme tam dvě postavy. Na jednu stranu je ta fotografie celkem přehledná, na druhou stranu se mi zdá, že třeba je tam nějaká vlastně trošku dramatická situace. A pak taky není jasné, jestli je ta fotografie aranžovaná nebo není. To je dost častá a dobrá otázka, protože to je třeba věc, u které se asi velká část lidí vůbec třeba, když konzumuje nějaký mediální obsah dneska,
tak nad tímhle jako nepozastaví a přijde mi to jako velmi, velmi vlastně podstatná věc. A cílem teda mělo být vlastně se vžít do té situace a představit si, a tady se pohybujeme trochu za hranicí nějaké přísné historické metody, protože my se ptáme, podle vás, v čem, jak na ní mohli, to znamená ne, jak na ní reagovali, ale jak na ní mohli reagovat. Jsou to prostě trochu hypotetičtější otázky. A velmi zajímavé tady na tom pro nás bylo, že jsme zjistili, jako v mnohých jiných případech, ale tady v tom taky konkrétně, že i naše nějaká generační zkušenost se odrazila do toho, co jsme mysleli, že je výtečný materiál pro analýzu, protože prostě historie vzniká v nějaké, jako ta historie, kterou produkují historikové, tak vzniká v nějaké konkrétní době a já bych si myslel, že asijský klučina v československé škole bude automaticky evokovat nějakou hodně zvláštní situaci. Protože my jsme žádného asijského hocha ve třídě v 80. letech prostě neměli. No, ale pro dnešní děti jako setkání s někým z Vietnamu ve třídě nebo z Číny nebo odjinud není zdaleka tak zvláštní. Takže to, že to nějakým způsobem bylo pro 50. léta velmi zvláštní, tak je tady oslabeno. A on je to zase podpořeno tím vypečeným nápisem. Jsme v Československu, učíme se česky, chodíme rádi do školy, vzpomínáme na vlast. Tady je jeden projekt, který využíváme hodně často, je hodně často použít na Socialized a hodně ho používáme i v Historielabu a souvisí s tím, co jsem nazýval tu zónou nejbližšího rozvoje, což je nějaký základní prvek konstruktivistické pedagogiky. Prostě děti rozumí škole. Každé dítě a velká část lidí ze zahraničí rozumí, co to je situace škola. My si to třeba neuvědomujeme, ale když se koukneme na takovouhle fotku a vlastně i když se na ní koukne někdo ze zahraničí a tam jsou zajímavé rozdíly, jo, tak tuší, jako, kde je autorita, co se tam tak zhruba může dít. Američan na tohle klidně řekne, že to je nepřípustné, jo? Že nepřípustné takhle vydělovat někoho a zesměšňovat ho před tabulí, což teda si přiznejme, že se v české škole děje dost často. Ale pro Američana je vlastně tady to jednotlivé zkoušení před tabulí zcela nepřípustné. Nicméně zhruba i Američan chápe, kdo to je učitel, jakou roli zhruba hraje. A ono to není úplně málo, dá se s tím nějak pracovat, dá se na to navázat, takže hodně pracujeme se situacemi ve škole. Škola se mění podobně jako společnost, nebo ne podobně, ale prostě škola se mění. Pracujeme se školními prameny, protože sice většina žáků se nikdy nesetkala se školní kronikou, ale pokud se týká té jejich školy nebo školy vedle, tak ní automaticky už mají nějaký vzkaz a můžeme od tohohle jít dál. Výborně, tak tady je to česky. Ukázalo se nám, že možná ještě víc než u vás, zejména při té skupinové práci, z té trojice, čtverice, měli tendenci do toho zasáhnout všichni. Upřímně řečeno, samozřejmě to není nějaký test udržitelnosti nebo dlouhodobého využívání. Jo, takže ten halo efekt, přichází něco nového, ať už by to bylo cokoliv, tak je potřeba trochu odečíst. Pak je potřeba taky odečíst to, že v některých těch školách ti žáci prostě ten nějaký prostor pro vlastní vyjádření nedostávají. A když najednou mohou napsat něco do bubliny a ještě se říká, jak by to mohlo být, takže se jim sugeruje, že tam mají něco zkusit, tak to rádi zkusí.
Jestli by to bylo tak dlouhodobě nebo ne, samozřejmě nevíme, protože nejvíckrát to zkoušeli během 2 let 15krát, což si představujeme, že s tím pokrytím 20. století, že by mohlo být mnohem jako výraznější, tvořit výraznější část výuky. Setkali jsme se s jedním a docela častým názorem i ze strany těch učitelů, možná vás to někoho taky napadlo, jestli náhodou, že to je takové zpestření, že to ty žáky jako přitahne, aby dělali opravdu ten dějepis. A my jsme přesvědčeni, že tohle opravdu ten dějepis je. Že nejde o to udělat jako takovou hříčku. No. Tak ten slide tady nemám. Nicméně jeden učitel to moc hezky vyjádřil a já jsem dokonce byl na té jeho jedné z jeho hodin a viděl jsem to trochu na vlastní oči. On přímo řekl, že ho nikdy nenapadlo brát tu fotografii takhle vážně. Brát ji jako něco, co je skutečně ve středu té výuky po nějakou chvíli třeba, obsahuje, ani bych neřekl nutně jenom informace, ale s čím jako je záhodno analyticky pracovat, u čeho má smysl se zastavit, co prostě není a nemusí být jenom nějakou ilustrací, poznámkou, pod čarou, nějakým jako drobným zpestřením že se mu zdá, že to je svým způsobem efektivní a že se mu to vyplatilo. A kdybyste měli chuť se to aplikací, respektive tím, co jsme třeba zjistili zrovna při tom testování nebo nějakými jako základními hodnotami, které by v ní měly být vtěleny a případně i nějakým teoretickým rámcem chtěli seznámit nějak blížeji, tak na té stránce historolab.cz je celá taková elektronická knížka, která shrnuje, jak velmi důkladný teoretický rámec vycházící z nějaké zejména anglosaské, ale i německé didaktiky dějepisu a obecné didaktiky, tak se věnujeme prostě konkrétním poznatkům z toho testování. Jsou tam k nalezení, jestli se nepletu, i ty dotazníky a podobně. A tady z toho skoro nic nevidíte. A já to zkusím přece jenom přepnout na tu druhou prezentaci. A mezi tím bych vás prosil, protože už se blížíme ke konci, a jestli byste si nerozmysleli nějaké otázky, protože jestli žádnou nepoložíte, tak budu mít pocit, že jsem zklamal. Jo. Tak. Jo. Tady máme ten správný. Abychom, to je možná pro vás banalita, ale abychom byli schopni porovnat ty naše učitele s těmi učiteli obecně, tak potřebujeme replikovat nějaké otázky z dotazníků nebo z nějakých šetření, která byla reprezentativní. Takže my víme, nakolik, jak vychází tyhle přesvědčení, tohle je otázka teda, jak ta aplikace může dosahovat těch cílů, ale zároveň tam byla stejná nebo velmi podobná otázka se stejnými možnostmi odpovědi, kde učitelé měli říct, co je pro ně důležité v dějepise. A mně nepřijde ta formulace úplně optimální, nicméně, protože už byla využita ve dvou předchozích výzkumech, které nám poskytují páku k tomu, abychom mohli porovnat našich 49 s 1600 z roku 2013, tak jsme ji tam zařadili.
A tohle je ten marketing. 96% by uvítalo, aby aplikace se stala součástí školního vzdělávacího programu. A trochu se z toho marketingu dělám legraci, nebo ho neberu vážně, ale k tomu, aby se prosadila nějaká změna, tak v tuhle chvíli vidíme, že je potřeba, abychom přesvědčili ty, kteří vydávají učebnice. Ten papír není překonaný a dost možná ještě dlouho nebude. Na základní škole si objednávají školy za peníze zřizovatele učebnice, které jim nakupují žákům. Tohle dominantně funguje. Vy jste možná reagovali u toho používání učebnice hlavně na střední školu. V devítce na základní škole si prostě koupí buď to státní pedagogické nakladatelství, nebo Fortunu, nebo Fraus, nebo Didaktis, tady trochu lepší učebnici než ty ostatní, ale prostě většinou si vyberou. A my vidíme, že nějakou výraznější změnu mimo okruh našich 400-500 stálých spolupracujících učitelů se bez toho prosadit nepodaří. A abychom mohli přesvědčit vydavatele učebnic, že by měl tyhle ty principy převzít, tak prostě potřebujeme takovéhle grafy. Jo, tady je ten učitel, o kterém jsem mluvil, kterého jsem se snažil převyprávět. Doufám, že jsem to úplně neskreslil. A snažíme se využívat nejenom tu aplikaci samotnou, ale i ty její výsledky pro nějaký dialog se studenty pedagogiky, jak už jsem říkal. Konkrétně to třeba vypadá tak, že zatím nevyužitý potenciál, a pustím to, už jsem z většiny řekl, zatím nevyužitý potenciál je hodnocení. A jo, narazíme na to, a to je ta školní realita, o které jsem mluvil, že jsou potřeba známky. A to jste nám tady hezky připravili, ale jak to máme známkovat? A my jsme přesvědčeni o tom, že známkování není nejlepší způsob poskytování zpětné vazby, ale zase si těm školám nemůžeme takhle bránit. Nejsme prostě revolucionáři, kteří přišli změnit úplně všechno. A taky jsme přesvědčeni o tom, že i tohle jde nějak hodnotit. Nejen teda poskytnout zpětnou vazbu, ale hodnotit výsledky téhle práce. Že bych vám klidně ty známky nějak rozdat mohl, ale problém je v tom, že bychom měli poskytnout nějaká vodítka, podle čeho. Aby to nebylo jenom odškrtávání. Poznal Lenina, nepoznal Lenina, protože to k tomu jádru té práce jako jde hrozně málo. No, tak na tom teď pracujeme, protože se nám zdá, že to tomu prosazení širšímu zatím dost brání. A druhá věc, asi jste si všimli, že tam jsou tak jako naházená nějaká cvičení trochu bez ladu a skladu, skoro to vypadá jako co koho napadlo. Úplně to tak není, nicméně nějaký rozvrh. My tomu můžeme klidně už teď říkat učebnice, ale zatím jsou to trochu jednotlivé stránky, jako je rozházené. A tak nějaký rozvrh té práce, jako od začátku do konce, od složitějšího od jednoduššího ke složitějšímu, a aby se tak nějak teď odučilo, zase to je problém, co to znamená teda odučit, jestli to je od 1.1.19 do 20. století, nebo jestli jde třeba o nějaká jako klíčová témata, nebo jak, ale nějakou strukturu, ve které by se ten učitel dokázal orientovat a která by vlastně posloužila jako struktura třeba té papírové učebnice, tak to je taky věc, na které pracujeme. Děkuji vám za aktivní práci a prosil bych aspoň jednu otázku, jinak pojedu do Prahy. Smutný. Halo, halo. To by bylo dobře. My nejsme tak nafoukaní, abychom si mysleli, že vytvoříme lepší materiály než jakýkoliv učitel. Ale
všichni poctiví učitelé, dobří učitelé, které znám, tak vytváření výukových materiálů věnují enormní množství času. A nezbývá jim na spoustu jiných věcí. A absolutně nemůže české školství zaplatit. Takže já myslím, že celkem v pořádku ta představa. Jsme tady jinde než ta historiána. Ta historiána nabídne jenom základní stavební prvky a stavba je na učiteli. My jsme tady maličké prvky. My jsme tady od toho, abychom ty prvky dávali maličko větší, protože jsme přesvědčeni o tom, že to úsilí, které tomu my věnujeme, takže jeden učitel má šanci jenom z toho udělat maličko z té práce. No. Takže opačně, my bychom byli rádi, kdybychom učitelům ulehčili práci. To neznamená, že nemusí přemýšlet, ale to, že nemusí sedět v knihovně a hledat, řeknu něco konkrétního. Kolega Roman Anglíš s chudimi se snažil učit husitství nějakými jako zajímavými metodami a zároveň přesto učit datovou gramotnost. A říkal, že mu trvalo 9 hodin, a přestože je vystudovaný historik a dost se v tom vyzná, ne třeba konkrétně v husitství, než nějaká data pro aktivitu, kterou měl vymyšlenou jako strukturně, tak nějaká data o dopadu třeba ekonomickém husitských bouří byl schopen dohledat v odborné literatuře. Tak my mu těch 9 hodin chceme ušetřit. Tak ještě nějaký dotaz? Jasně. Tak hned první vrstva v těch cvičeních nových, které jste neviděli, tak je, že tam občas je nějaké ověření. Každá dobrá učebnice dějepisu, ale věřím, že i lidská a jiná, byť se v nich nevyznám, tak poskytuje nějakou zpětnou vazbu už uvnitř. Sama. Check your progress. Nějaká rubrika. Jako a je tam přímo vyjádřeno, jako co by se tím mělo posilovat a nejlépe taky, jak se zjistí, že už to je posíleno. Ano, pracujeme na tom, ale tady jsou ke každému tomu cvičení, možná jste si všimli, pardon, metodiky, spíš pro učitele, teda jenom pro učitele. A ten formát, který tady je, se nám hrubě neosvědčil, protože to učitelé četli málo anebo hodně návodně. Vymýšlíme nový, který by měl už takovou jako směřování k tomu, jestli se stalo to, co se mělo stát, obsahovat. Já si dovolím poslední otázku, protože opravdu už horaruji, už budeme muset odejít. Kdo se podílel na designování toho online prostředí? Protože si myslím, že i tady studenti, kteří jsou v této místnosti, tak si myslím, že nějaké výtky, které tady padly, tak spousta jich možná nepadlo, protože k tomu měli různé důvody. A jsou tady studenti, kteří si myslím, že umějí designovat online vzdělávací prostředí, protože je to jedna z kompetencí, ke kterým vedeme naše studenty. Tak moje otázka teda zněla, kdo to dělal, nebo kdo vyvíjí vlastně celou tu aplikaci v té didaktické složce. A asi ta druhá otázka, jestli by třeba byl zájem o to, aby se třeba některý z našich studentů nebo někteří z našich studentů, pokud oni budou chtít a tohle téma jim je blízké, třeba podíleli na té designové složce té aplikace, protože určitě tam ještě tak je. Jasně, zejména ti, kteří našli nějakou chybu, nedokonalost, kteří mají nějaký nápad na to, jak to vylepšit, tak jsou vítáni. Ten tým obsahuje i studenty, zejména teda z té katedry počítačů ČVUT a vítáme další spolupracovníky. Takže když se mě
ozvete. Já nejsem teda vedoucí toho projektu, já sice jsem vedoucí oddělení, ve kterém ten projekt probíhá, ale na starosti ho má Kamil Činátl, který je zodpovědný jednak za celek a jednak za tu didaktickou složku, učí didaktiku na Filozofické fakultě na historii a zároveň pracuje u nás. Nicméně design ve smyslu toho uživatelského prostředí dělá kolega Jiří Maha, který je částečně programátor, částečně umělec, konceptuální hlavně. A té technické stránce se dříve více věnovala matematicko-fyzikální fakulta. A teď se více tomu věnuje právě katedra počítačů elektrotechnické fakulty. A nově máme v týmu kolegyni z Opavy Vandu Miškechovou, jejíž vstup se tam moc neodrazil. Ale znova, pokud byste někdo měli chuť spolupracovat, přispět, přidat se do týmu, tak jste srdečně zváni, protože si to vždy vymyslíme o hodně víc, než pak zvládneme. Moc krát za přednášku a děkujeme všichni. Děkuju.